Představa Sanrenmu o Ultra EDC je tohleto esíčko s lehoučkým tantem východoazijským, pozvolným, čepel ze Sandviku, pojistka Ambilock, lehký, kompaktní, ale poměrně dlouhý nůž. Přímá konkurence třeba pro CRKT Sio a některé modely Ruike. Po případě with armor. Nevím, já bych ten trošku toho kompaktna obětoval na flipper, ale i na to otvírání z postaru kulečkem se dá znovu zvyknout. V tom esíčku má trošku takový agresivnější vzhled než běžně a přispívá tomu i to tanto než běžný Ultra EDC. A tady je nějaký úderový hrot. Přímo rozbíječ oken to asi nebude. Nevím, co to je za materiál, je to kov. Aspoň myslím.